Dařilo se vám dostat let z těch plechových mističek? Ano, prosím. A nalila jste tam opět vodu? Ano, prosím. Výborně, Edy, děláte ohromné pokroky. Ano, prosím. A teď můžete pro ten rád. Ano, prosím. A neutíkejte, Edy. Ano, prosím. Zatěl žádné zprávy o našich byla významných hostech? Ne, ještě ne. Nyní je tu dál. Už se nese. Snažila jsem se domluvit Edith, aby tady pořád nepobíhal jak při dosti z nich. Výborně, Edith. Postavte to na stůl. Radě Vasuke, Martini, Zlatko? Ano, miláčku. Já si myslím, že madame Arkáty bude asi chtít něco sladšího, viď? A vůbec. Mám takový dojem, že ten večer bude hrozný. Hrozný? No tak to nie. Skôr komický. No ale v každom prípade sa musíš dělat absolutně seriózně. A ty všetkému veríš, jinak s ním nebude vôbec žiadna reč. A proč si zval taky vybrat Manovi? No pretože pri tom musia byť viacej ako traja ľudia. No a pastora so ženou som pozývať nechcel, pretože sú po A otravní. No a po B by boli určite proti tomu. Tak som pozval Bredmanovcov. Tak Zlatko, teraz si pripijeme na tých našich neviditeľných. Oh, no to je ale skvělý titul. Až sa ten dnešný večer podarí, tak sa hneď zajtra pustím do prvej verzie. No to je ale úžasné. A čo mi máš? No, nevím, jak bych to řekl, ale pomáhala ti taky Elvíra. Myslím, při vymýšlení, víš? No, občas. No, chudinka, škoda, že jsem ji nikdy nepoznala. Podle toho, co o ní vyprávíš, musela být okouzlující. Určitě by se mi líbilo. Už jen proto, že jsem na ní nikdy, ani přinejmenším nežádala. A to je dobré znamení. Bolí to ještě někdy, když se mi vzpomeneš? Už ne tak velmi. A víš, co by mě zajímalo? Jestli by si na mě taky tak brzo zapomněl, kdybych umřela dřív, než by jsem se ti zmudila. Příšerný nápad, prosím tě. No, byla Elvíra přitažlivější než já. Miláčik, ale to je dost nevhodná otázka. Snad si nevěří, že by mě vadilo, kdyby Elvíra byla přitažlivá. Ale chudinku Elvíru by určitě žerala, kdyby si jinou ženu považoval za přitažlivější, viď? Zlato, já tě milujem. Já vím, že mě miluješ, ale nemůžeme říct, že jsme žili nějak přehnaně upjatě, ne? Ty už byl, když byl jednou ženatý. A já v ten ano. No ale tvůj manžel byl přece oveľa starší jako ty, ne? Teda miláčku, ty ale dobereš někdy za příliš daleko. Prepač, Elvíra to hovorí, ale těž. Chudinka Elvíra, opravdu by mě zajímalo, za jak dlouho by si se oženil, kdybych umřela já. Zlato, ty nezomri. Dnes si domierací tým. No a pokiaľ ide o Elvíru, to som je veľmi oddaný. Prežili sme spolu 5 rokov a ona potom zomrela. A mne to zlomilo srdce. To bolo pred 7 rokmi, no a teraz som to Zlatko s tvojou pomocou všetko prekonal. Tomto Bredmanovci. No. Pomaly, Edy. Áno, prosím, možná to bude madame Arkáty. Nie, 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 počul som prichádzať auto. A madame Arkáty chodí všade na bicykli. Doktor Bradman s paní. Dobrý večer. Doufám, že nejdeme pozdě. Teprve před půl hodinou jsem se vrátil z nemocnice. Jsem strašně ráda, že vám to vyšlo a že jste mohli přijít. Já jsem velice napjatá, my jsme se sem velice těšili. Jen klid, drahá, klid. Jsem opravdu velice rozrušená. Tu madam jsem jenom párkrát potkala ve vesnici, ale nic bych středního nedělala. Suché Martiny? Všemi hlasito. Já slyšela, že to dělala po mnoha let v Londýně profesionálně. To je zvláštní, co tedy, že někdo něco takového dělá jako povolání? No, prý je to velice výnosné. A vy na ten spiritismus věříte, paní Kondominová? Myslíte si, že na tom něco je? Ale musím se přiznat, že ne. Spíš mě překvapuje, jak snadno se lidé nechají obalamutit. Ale ona tomu snad věřit musí, ne? Nebo je to celé podfuk? Já ji podozřívám z toho nejhoršího, že je to profesionálna šarlatánka. Vlastně doufám, že je, protože přesně právě to by se hodilo do mojej knižbočky. A co přesně si od ní slibujete? No, taky ten nějaký běžný žargon a pár trikov hlavně.
Viete, už dlhé roky som nezažil žiadnu seancu. Takže pro vás to není žádná novinka. Nie, nie, nie. Už keď som bol ako malý chlapec, tak nám chodívala jedna moja teta, ktorá si predstavovala, že je médium. No a vždy po večeri upadávala do veľkolepých tranzov. Moju matku to vždy fascinovalo. A vieřila tomu? Ale kdeže? Ona len tú tetu nemala dvakrát v láske, no a veľmi rada si z nej uťahovala. Předpokládám tedy, že to nikdy nepřineslo žádné hmatatelné výsledky. No, jedného večera, keď sme vám takto sedeli okolo stola, tak teta zrazu vykrítla, že vidí pri mojej stoličke sedieť malého čierneho psíka. No, niekto rozsvietil a ten pes tam naozaj bol. Ale to je úžasné. No, zjavne to bol nejaký zatúlaný psisko z ulice, ale klobúk dole teda pre tetou, ako ho dokázala predať. A co se s ním stalo? A potom ještě u nás dlhé roky žil. Oh, doufám, že nám tady madame Markáty žádné zvířectvo nevyčaruje. Už taky tady málo místa. A myslíte si, že předpovídá budoucnost, to já mám ráda. Já myslím, že ano. No ale v každém případě se musíme všetci tvářit seriózně. A nesmíme dát na sebe vědět, že je nám to všechno komické, protože s ním nebude vůbec žádná reč. No já se teda budu muset opravdu držet. Jste u ní někdy, pane doktore? Myslím profesionálně. Nedávno měla chřipku, ale musím konstatovat, že při té příležitosti jsem u ní neshledal nic mediálního. Já mě za to, že je spisovatelka. No věděl je. My jsme se zoznámili jako kolegovia na jednom literárnom sympóziu paní Vilfredové. A jaké knižky píše? Dva druhy. Dost podivné rozprávky pro děti, které se odohrávají v začarovaných lesoch, s veľmi výračnou faunou a flórou, no a potom také zdlhavé a nezáživné životopisy menej známych kniežat a princov. Kde ona? Ja som z toho na moutuši nervózní. No tak choď privítať, zlato. A my môžeme ísť s tebou. Prostředníka samozřejmě. Je prostředek večeři, prosím. Děkuji, Edith.
Půjdeme? Ano, prosím vás, doufám, že nejsou žádné minutky. Ne, ale jestli chcete místo masa něco jiného, ne, tak... Ne, víte, akorát minutky nejím, když mám takzvaně před výkonem. Ruší mi to vibrace. Tak, půjdeme. Madam Arkáty, ve čárce, pane doktore, jste... Tak, a teď se laskavě sedněte všichni kolem stolu a
dejte na něj ruce dlaněmi dolů, prosím. Viděla jsem tam gramofon, pracuje věřit. Ano, ano, mám něco pustit. Ne, to já si vyberu sama, děkuji. Beethoven, moc osudové. Další Beethoven, Strauss, Mozart. Máte tady nějakou taneční hudbu, prosím? Na té hrumáce vlevo. O, tak. Ano, na nešťastě nic nové tam nie je. A já se podívám, a tady máme. Always. Cože, Always? Always, prosím vás. Dafne si s ním ráda brouká s Irvingem Berlinem. Tak já to je připravím. Vypínače u dveří vidím? Ano. Přestaň se vrtět, Charlesy. Prsty se mají dotýkat, slyšeli jste mě, Marka? Správně, pane doktor. Prsty se musí dotýkat. Než začneme, ještě pár slov. Až spustím hudbu, zhasnu. Potom budu ještě chvíli chodit po pokoji a pak přijdu mezi vás. Chci vás důkladně požádat, abyste se během seance nehýbali, abyste mě neoslovovali, nevrtěli se. Zkrátka nedělali nic, co by mě mohlo vyrušit. Je vám to jasné? Úplně. Výborně. Nemůžu samozřejmě zaručit, že se něco stane. Daphne možná nebude kvádní, protože měla chudinka brýmu a dostí to skřísli. Na druhé straně se ale může stát spoustě věcí. Může například dojít k emanaci. A nebo můžeme narazit na poltergeista a ten tu může začít pěkně řádit. A jak? Dělat kravál, házet věci a tak? Ale to jsem nevěděla. S tím bychom si ale poradili, dušinko, nebo? Teď vás chci požádat, abyste si udělali v hlavách naprosté prázdno. To jako nemáme myslet vůbec na nic. Přesně tak, pane doktor. No, nesnažím se teda. Vůbec. A já jdu tedy pustit tu. Někdo chce s vámi mluvit, pane kondomíne. No, tak nech nechá odkaz. Jsi se zvláznil, ne? Znáte někoho, kdo nedávno odešel na onen svět? Nedávno. Můj bratranec, z té vilné zprávy. No ale ten se mnou určitě nechce mluvit, protože jsme se neviděli už dlouhé roky. Jste bratranec pana kondomína z civilní zprávy?
Přemýšlejte dál. No, mohla by to být stará paní Plametová. Zemřela před měsícem. Co bych chtěla se mnou hovorit, stará paní Plametová? Zkoušku to stojí na láčku. Jste stará paní Plametová. Ona byla hluchá jak poleno. Jste stará paní Plametová. Nikdo. A zrovna, když se nám to začalo tak hezky dařit. Prosím tě, mlč, Violeto. Nedá se nic dělat, ale musím do tranzu. Doufala jsem, že se tomu vyhnu, protože je to tak vyčerpávající. Ale nic naplat, je to nutné. A omluvte mě, prosím vás. Musím znovu pustit hudbu. Ne, prosím vás, omluvej, že mě tušení. Co je? Promiňte. Ale musím always, nemohu, tak uprostřed cesty. No tak jako myslíte. Přesedlávat, víte? No. Já nechám vyndat nosní mandle. Prosím tě. Já ho nemůžu udržet. Tak už ani zatlačte. Tohle? Máme ho zvednout, nebo ho nechat tak? Co pak já vím? No nemusíš se na mě hned osopovat. Já myslím, že bychom ho mohli teda zodvihnout. Nechte ho. Povedal. Kdo řekl co? No, někdo povedal, aby jsme ho nechali tak. Ale nesmysl, miláčku. Já jsem to počul celkem zřetelně. No, my jsme neslyšeli nic, že? Já ne. Dobrý večer, Charles. Tak to musí být potom nějaký bruchomůvec. Co bys řekl? Tak toto jste museli počít aspoň někdo. Ale co? Já jsem opravdu neslyšel nic. Já taky nějak smrti rád, abych něco slyšela. Miláčku, ty se nás snažíš jenom postrašit. Ale nie, nechcem naozaj. Přísahám, že nie. Co má člověk po 7 letech říct? Tak aspoň dobrý večer. Kdo jste? Neptej se tak hloupě. Přece Elvíra. No ale teraz už mám toho dost. Končíme. Konec. Co se stalo? Ale je po všetkom. Co je? Ach, nič. Ale má to úplně vyjde do změry. Vy jste opravdu slyšeli něco, co mi ne? Ne, počul vlastně. To byl taký žart. Já to vím. Pro pana krále, podívejte se na madame Marka. Co s ní budeme dělat? Musíme ji okamžitě prebrat. Moment. Miláčku, ty se chováš opravdu náramně podivně. Je v bezvědomí. Musíme ji nechat v absolutním klidu. Ale pro boha, vy prebrat, to může být nebezpečné. Ale co by to bylo nebezpečné, prosím vás. Tak madame Marka, ty prebrat. Člověče, mějte rozum, nešajte na ní. Pomožte mi s ňou. Brandy, dalej trochu brandy. Většinou pomůže mě. Ano, to ordinujte. Už přichází k sobě. Takhle je to. Jak je vám? Válečně. Nikdy mi nebylo líp. Nechcete ještě trochu brandy? Brandy? No. Pro boha to ne, to je nápad, líp do mě brandy po tranzu. Dnes v noci oka nezamhořím. No já teda určitě ne. A proč ne? Úplně má to vyjde do změry. Dopadlo to dobře. Já jsem cítila, jako by se něco stalo. Poltergeist žádný, vidím? Nějaká zjevení? Ne. Nic. Nějaká ektoplazma? No já sice nevím, co to je, ale myslím, že ne. Zvláštní. Já bych mohla přísahat, že se něco cítila. Tak tady Charles sice tvrdil, že něco slyší, nějaký hlas, ale chtěl si z nás jenom vystřelit. Ano, to bude mít taky žart. Žart? Ale dost nepovedený žart. Abych mohla přísahat, že mi tady někdo z vás pomohl. Že jsem tady měla nějakou pomoc. Kdybyste slyšeli nějaké
nějaké záhadné zvuky. Začne dělat gauče. Tak mi zavolejte. Jistě. Jsi opravdu domů. O, počkejte ve vašem stavu. Nechcete raději nechat to kolo tady a jet domů s námi? O, ne. Opravdu byste měla, madame Arkady. Po tom transu přece nemůžete být ve své kůži. Ale kde pak, dušinko? Já se po transu cítím vždycky jak znovu zrozená. Úžasně mě to omlazuje. Dobrou noc, paní Kondomínová. Jsem tak ráda, že jste mohla přijít takovou námahu, že jste si dala. Malička. Dobrou noc, paní Pradmanová. Dobrou noc, pane doktore. Dobrou noc ve spolek. A příště se do toho náležitě obujeme. Dovolte tady, aby se vás vítěla, jo? Aby vás neslyšela. Já to zadržuji celý večer. Ta ženská je blázen. Myslíte, že ona tomu věří? Ale hloupost, je to komedie. Ačkoliv ty mnohdy vypadaly opravdu. Ale to se dá vysvětlit. Hysterie. Ano, určitá forma hysterie, řekl bych. Doufám, že pan Kondo mi načerpal dostatek materiálu pro svou knížku. Ale býval by ho načerpal víc, kdyby to tak všechno nepokazil. Jakoby tady najednou byl nějaký průvan. Asi se někde otevřelo okno. Tady vepředu jsou všechna zavřená. Tak a už jde, letí jako navidlný šíp. Chudinka. Víte, já se obávám, že ona to všechno myslí naozaj úplně. Ale... Jste snad zbláznil, Charles, ne? Ne, Kondomíre, teď jsem zrovna vysvětloval vaší paní, že existuje určitá forma hysterie. George, miláčku, je velice pozdě a musíme jít. Víš, jak časně musíš zítra vstávat? Moje žena má výjimečně pravdu. A zítra ráno operuji až ke stebury. Je to velice napínavý večer, nikdy na to nezapomenu. Dobrou noc a děkujeme, paní Kondomíre. A kdyby se tady najednou objevil nějaký potrgáš, dáme vám okamžitě vědět. Oh, nikdy bychom vám neodpustili, kdyby ne. Tak už pojď, miláčku. Dovidíme. Budete nás vyporučit. Išel bych se vám. Tak co, miláčku, byl ten večer k něčemu dobrý? Já myslím, že asi je ano. No chvíle má to byla děsná legrace. To teda bola, že? Co je s tebou? A nic, nic. Stalo se něco, chováš se národně dítě. Ale ne, ne, já se len ještě trochu napijem, víš. Dáš si aj ty? Ne, děkuji. No, já už si dnes žádné poznámky robit nebudem. Dám se do toho až zajtra. Co se stalo, Charlesi? To bylo dost nešikovné, drahý. Elvíra, tak je to pravda, pola si to ty. Samozřejmě, Charles. Charlesi, co to tady povídáš? Ty jsi duch? Myslím, že asi... A Charlesi, kam se to pořád díváš? No, na, to ty to nevidíš? Co? No, Elvíru preca. Elvíru? No, Elvíra to je Rose. Rose to je Elvíra. Hezky si sedni a já ti přinesu novou visku. Vidím já vůbec tebou. A nemluv nesmysly. Ty naozaj nevidíš? Když jsi to měl být, že? Tak to už stačilo, miláčku. Přestaň se chovat jako cvok, jo? Co mám robit? Co já mám robit? No rozhodně by se mohl tvářit aspoň trochu radostněji, že mě vidíš. Konec konců jsi s mě přivolal. Ale nic také jsem neurobil. Ale jistě, že ano. Ten usmrkaný spratek za mnou přiběhl, že se nociš za každou cenu mluv. Bol omyl, obrovské nedorozumeně. Přestaň s tím povídám. Já jsem se zbláznil. Já jsem úplně zošelel. Čiš, ne? To věš, že je. To není moc chytré, nikdy si moc hambit. Jsem za to nemravného. Co nehovoril tě bez lato? Komu tedy? No, Elvíre. Ale já už teda ty nesmysly nechci poslouchat. No konečně. Budišo. Jak to se mnou mluvíš? Ale Rose, lato, to jsem hovoril Elvíre, ona stojí tu. Ale to už toho mám dost, teda ty nesmysly nebudu poslouchat ani vteřinu. Ale... Tu si lehnout. A jestli by chceš jít v dobrou noc, tak můžeš přijít. To od ní bylo velkoryse, to musím uznat. Hovorím ti, mlčuš! Tak to bych sešlo! Elvíro!
vůbec přišla? No tam, o tamtu. A to tu zostaneš na věky, alebo jako? Já taky nevím, bylo by ti to tak proti. No, musíš uznat, že by z toho mohly vzniknout různé komplikácie, ne? No to je od tebe sprost. Elvíra, pokud moju situaci. Já už jsem 5 rokov ženatý z Rose a ty už si mohla být 7 rokov mrtvá. Ale teď jsem tady, takže by ses mohl chovat alespoň trošičku přívětivěji, když už jsi pro mě poslal. No jindy, že jsem nic taky neurobil. Ale tam malá holka tvrdila, někdo pro mě poslat musela. Ona říkala, že jsi to byl ty. Já? Hrála jsem zrovna Člověče nezlob se s takovým roztomilým starým pánem. Myslím, že jsem jmenoval Džingis Khan. A padly mi dvě šestky, když pro mě přiběhla. Zabití, na to jsem se ocitla. Tady já. Třeba to bylo tvoje povědomí. No, ale musíš zjistit, či tu zostaneš, alebo ne, alebo jak se dostaneš naspět. A já nevím, jak to mám zjistit. No, tak a tam tam poznáš ještě někoho jiného okrem Džingis Khana, ne? Prečo? No, že tě zase vidím a že jsi pořád stejný vzteklon, jako jsi býval dřív. Čo se tady, když se tě dotknem? Pochybuju, že to jde, ale chceš to zkusit? Já nevím. Mám taky zvláštní pocit při srdci, když tě zase vidím. Znělo líp, laskavý. No, vždy jsem od tebe laskavý. A co to bylo tehdy v Cornwallu, v tom příšerném hotelu, jak jsi mě praštěl také do hlavy? Ale to bylo jen tak jemně, lásky. A já tě tak miloval. A já těba těž. Nemůžem se tě dotknout. Třeba to tak bude prozatím lepší. Mám taky pocit zrazu míru a pokoja. Pojď, opři se. To bylo těba? Cítíš něco? Ne. Já jsem se naozaj zošalil, tak ma zavlu do bláznice však. Ty máme věcí. Ne. Chudátko Rose. Čak to a to už jsem viděl. Život vládne, ještě neznamená, že o nich něco víš!
Mě nikdy nikdo nevládou. Jo, ne. Do tvých 23 let tvá matka. Pak jsi se dostal do spánu té příšerné ženské, no, jak se jenom jmenovala. A pak Elvíra, no, tak ti vládla železný byčel. Elvíra nikdy. No. Jediná žena, která sama kdy snažila ovládat si ty, už se o to pokušáš roky. Ale ano, stále mi něco zakazuješ, prikazuješ, čekáš po mně, dokonce mi nechceš dovolit ani tu halucinaci. Keď ona byla, chceš inventúru můj avantýr, tak mi daj trochu času, já se pozriem do diára a po obede ti dám kompletný zoznam. Pokud propadneš alkoholismu, tak to tě zničí, Charles. Jsem rád, kdyby si už konečně pochopila, že to, co se stalo včera večer, nemalo za alkoholu nic společné. A namiesto toho, aby si mi pomohla a podala pomocnou ruku, len ma kypicuješ a hulákaš po mně jako semetrika. Očividně si zapomněl, že jsi se ke mně příšerně choval. Řekl jsi mi, abych mlčela. A pak, když jsem zcela klidně navrhla, abychom si šli lehnout, řekl jsi, že to je nemravný návrh. Jsem nehovoril tebe, ale Elvíre. No tak v tom případě mi to dává naprosto jasnou představu, jaké bylo tvoje první manželství. Moje prvé manželstvo bylo náhodou okuzujúce. A ty nad ním nemáš čo ohrňat nos. Miláčku, mě tvé první manželství nezajímá zdaleka ani tolik, jak si myslíš. Momentálně si dělám starosti o tvé druhé manželství. Manžel se ožírá a povykuje z prosté urážky. Já jsem nebol opitý. Neřvej, uslyší tě v kuchyni. Povíš. Ano. A takže si nechám ptát, co bude s obědem? Čáro, si budeš obědvat doma? Jsou moc jiné velké starosti. Zoberím si flašu džinu a zalezím s ním do pracovně. Řekněte kuchařce, že budeme oba obědvat doma. Měl by si se poradit třeba s psychiatrem. Já nesom a nikdy som nebol na nervy. No tak třeba s psychoanalytikem. Já sa odmietam nechať čupiť a ponižovať za drahé peniaze, len aby som sa potom o pol roka dozvedel, že keď som mal 4, tak som bol zamilovaný do svojej plyšovej hračky Fish. Neviem, čo si mám počať. Sluneční hodin jste totálně zničen, vypadá jak míchaný salát. Už je tu zas. To je tu zas. Elvíra. A dej pokoj s Elvírou. A ty muškáty. Čo, já mám muškáty na hodová. Cože máš rád? Byli tak nahusto, tak prosím, ale takhle vypadají těsně. Jako nerieš, hovorím ti, že už je tu zas. Ale neplatí nesmysly, Charlesy. Udělala ty pořádnou scénu, co? Slyšela jsem to až do zahrady. Staraj se o seba. A tak miláčku, když se chováš jak cvok, tak se musím starat taky o tebe, ne? Bylo to kvůli mě, viď? Mělo by mě to mrzet, ale mě to spíš dělá radost. Jako může být taká bezohledná? Bezohledná, no co se ti povedlo? Ale Rose, to jsem nehovoril tebe, ale... Podívej se, miláčku. Snažila jsem se, jak jsem jenom mohla, abych ti pomohla. Ovládala jsem se, jak to jenom šlo. Ale já ti něco řeknu, Charlesy. Já těm tvým báchurkám o halucinacích nevěřím ani náhodou. Ty máš něco s hlubem. Poslední dobou se chováš tak tajnůstkářsky. Prosím tě, Rose, já se vůbec nechovám tajnůstkářsky. Jsi mě z nějakého důvodu zvedla do něčeho, čeho mi mohla letovat, ale já jsem nedal. Nechybí plakát, to jí pomůže. Prosím tě, jako můžeš být taká bezcitná. Bezcitná! Za to. Urob něco, pomož mi pre Boha. Čo já vím, tak se jim ukáž. To já bohužel nezvládnu. Tak mi smutku, že se budeš na budoucí ukazovat, ale vtedy tě budem sám. To od tebe není hezké dávat mi takhle najevo, jak jsem tady nevítaná. Dříve si nebýval takový hulva. Miláčku, mě opravdu líto, že jsem se tak rozlobila. Já už to všechno chápu. No, výborně. Ale úplně. No, pozor, něco na tebe šije. Pojď, miláčku. Pojď pěkně si lehneš do postýlky a... Jak ti ta ženská pořád tahá do postele, to má být erotické. A co chceš, prosím tě? Ale nic, chci jenom, aby si si pěkně lehnul a počkal, že přijde doktor Bradman, jo? A budeš ve svírací kazajce dřív, než nechceš.
Ne, počúvaj, Rose, prosím ťa. Duch mojej tery, alebo teda čo to je zjavenie ektoplazma mojej prvej ženy Rose, je momentálne tu s nami v tejto izbe. Áno, miláčku. Ja viem, že ty mi neveríš, ale ja ti to dokážem. Áno, miláčku. Elvira, urobíš to, o čo ťa požiadam? Záleží na tom, co to bude. Rose, vidíš tam tú vázu s tými kvetinami? Áno, miláčku. Elvira ju teraz prenesie, však áno, Elvira. Já nevím, proč bych to dělala. Od té chvíle, co jsem se zhmotnila, se ke mně chováš nesnesitelně. Víra, prosím tě, urob to pro mě. Dobrá, pro jedno. Děkuji. Tak, prožíka, pozor. Ano, miláčku. Co to je ten nějaký trik? Čel jsem měl, by si se stydět! Prosím tě, za čo? No, to je nějaký trik, nemyslíš si, že to nevím. Ty se mě chceš zbavit, chceš mě všechno vykonat. Čínský anebo indický? Čínský. To je dobře, protože
lidský mi ruší vibrace. Bez mléka a bez cukru, víte? Musím tady. Děkuji, děkuji. Pane Markáři? Ano. Jsem velice rozrušená a potřebuji vaši pomoc. S čím jsou ty chlebičky? S kuchyňkami. To se hodí, děkuji. Tak ven s tím. No, když ono se to tak špatně vysvětluje. Vysvětlovat můžete potom. Nejdříve ta fakta. No právě, ta fakta se tak špatně vysvětlují. Je to všechno tak fantastické. Slyšeli jste záhadné zvuky? Vráskání dveří. Tichý šep. Náhlé porivy studeného větru. Ne, něco horšího. Já vím, že to zní hloupě, ale při té seanci Mana Markáty se něco stalo. Já to tušila. No víte, že můj muž už byl jednou ženatý? Slyšela jsem o tom, ano. Jeho žena zemřela poměrně mladá. A kde? No tady právě v tom pokoji. A safra. Kontakovala se ku nějakému zápalu plic a jednoho večera se prý tak rozesmála při nějakém rozhlasovém pořadu, že dostala srdeční kolaps. A při té seanci tady se zhodnila. Pro mého manžela já nevidím. To je ale fantastické! To je neuvěřitelné, no to je ideální, fantastické, konečně opravdové zhmotnění! Madame Markáty, já chápu, že jste na svůj výkon až nepyšná, ale musím vás upozornit, že pro mě tím nastala příšerná situace, a to vaší vinou. Promiňte, paní Kordovinová, já mě to asi ode mě trošku sobecké, víte? Já jsem tak šťastná. Jak vám můžu pomoct? Co dělat? Jak? Takže okamžitě pošlete zpátky. Mám strach, že se to daleko lehčeji řekne, než udělá. Chcete říct, že ona tady musí zůstat na pořád? No, to se dá těžko říct. Myslím, že záleží hlavně na ní. Kde je teď? No, jela do Folku s tomu s manželem za nějakou kamarádkou, která tam tý bydlí. Tohle to bude jenom malá forma. Já totiž musím napsat hlášení členům ze spiritistického oddělení. Byla bych vám velice vděčná, kdybyste neuváděla žádná jména. No nebojte, to bude všechno velice diskret. Takže říkáte, že je viditelná jenom pro vašeho muže? Ano. A předpokládám, že slyšitelná asi také, že? Ano. A váš manžel jí měl rád? Soudím, že ano. Bylo to celkem šťastné manželství. Aha. A teď mě jenom zajímá, jak se co nejrychleji zbavit. Chápu vás, paní Kondominová, ale momentálně si bohužel nedělá velké naděje. Měla jsem za to, že existuje nějaký obřad na vymítání duchů. No, vy myslíte takový ten z Biblí svěcenou vodou, šumákem a tak? No, něco takového. Víte, to mělo možná vliv ještě v době, kdy lidé věří na Pána Boha. Ale dnes máme jiné metody. Zeptáme se záhadné koule. Ti sem pošlou komisi, a to nám ještě vyšetří, a pak jsem spolu.
manžel navázat kontakt se svojí první ženou. Ale on nic takového nestál. No. Chtěl si jenom nazbírat nějaký materiál pro svoji novou detektivku vraždící médium. Cože? No? Takže vy mi chcete říct, že jste si ze mě chtěli jenom vystřelit? Ne, to ne. Chtěl si jenom ověřit takové ty triky, žargon, no. Triky? No? Žargon? Ano. Tak teda, co? Takhle mě nikdy nikdo v životě ještě neurazil. Madame Markáty! Myslím, paní Koldovinová, že si spolu už nemáme co říct s Bohem. Nechoďte nikam, Madame Markáty! Můžu vám říct jenom jedno. Jestliže vy a váš manžel jste byli tak bláhoví, že jste si z nějakých pošetilých důvodů začali zahrávat s duchem, tak potom za všechno, co se tady děje, si můžete sami. A co se týče mě? Ha, vy se tady můžete klidně dál dusit ve vlastní šťávě. Kruci, kruci, kruci. Co to robila Madame Markáty? Přišla na čaj. Ty jsi ji pozvala? No všem. Ty jsi mi o tom už nepovedala. Ty jsi mi, miláčku, taky neřekl, že máš úmysl pozvat Elvíru, aby tady s námi žila na pořád. To jsem ani neurobil, zlato. Ale udělal, tvé podvědomí to udělalo. Chce se mě zbavit. Je to pravda? Co jestli je pravda? To, co teraz povedala Elvíra. Ty moc dobře víš, že já ji neslyším. Ale zlato, kdyby si byla milšia a aspoň trochu se snažila, tak bychom se tu mohli mít fajn všetci traje. Já netoužím mít se prima s Elvírou. Já absolutně nechápu, proč jsi si bral. Sedí na stoličke. Podívej se, Elvíro. Musím ti přece říkat Elvíro, nebudu ti přece říkat paní Koldovinová. A proč ne? Co říkala? Hovorila, že tak to bude nejlepší. Vážně, zlato, už jim já tě zbožňuju. Elvíro, chci se tě na něco zeptat. Proč jsi sem vlastně přišla? Nebo víš co, budu k tobě velice upřímná. Ano, pozvala jsem Madame Arkády, aby tě odsud dostala pryč. Na mé místě bys udělala to samé, viď? Ale ne, tak odkud. Co říkala? Když ničujem se a pousměla a prikývla. Tak a teď se něco zeptám. Proč jsem vlastně přišla? Proto, abys udělala z čarosti něco, co si jako astrální propagandistu? Přišla jsem, protože mě neodolatelně přitahovala síla. Co říkala? Hlas. Co říkala? Teď Miláč. Hovorí, že má chcela strašně vidět. No tak tě viděla, může jít. Tak nemůžeme být taky nepohostinní. Co říkala ta bába? Co hovorila Madame Markáty? Že s tím nemůže absolutně nic dělat. Výborně. Ale no tak, nebuď ironická. To jsem nějaká zprostěrna, veď? Ale ne, ne, zlato. Podívej se, Elvíro! Už dobré dvě minuty stojí tu za mnou. Nemůže zůstat na jednom místě! Ty jsi musel mít děsný život, miláčku. Miláčik, už buď ticho! Ten miláčik platil pro ní nebo pro mě? Pre obě. Tak to už je dost! Já jdu nahoru. Zítra jdu do Londýna poradit se v tom výzkumu duchů společnosti, či co. A jestli ani to nepomůže, tak se obrátím až na arcibiskupa z Canterbury. Ne, na toho nie. Jený ne, však ona se zase uklidní. Myslíš? Já nevím teda. Charlesi, miluješ jí? To sam je, že ano. Tak jako jsi miloval mě. Prosím tě, to nemůžeš porovnávat. To je dobře. Ještě jdeme radši za ňou. Zbabělče. A prosím tě, veď nemůžem nechat takto odjíst. Je to pre, bol to pre ňu absolutně strašně velký šok vyrovnat se s tím všetkým. Nejde len tak. A pro tebe to byl taky šok, miláčku. Ale příjemný šok, vy. Učíváš odvírat, čo ty vlastně chceš? Jak to myslíš? No, vždy, keď si sa snažila byť takáto príťažlivá, tak to znamenalo, že niečo si chcela. Môžu byť s tebou, to je všechno. No ale veď si. Ale sama, když teď budeš za Rose, nejspíš zase přicupitá zpátky domů a náš společný večer bude v čudu. Yes.
si ale neuvěřitelný sebe. Neviděla jsem tě 7 let, tak snad dokážeš pochopit, že si s tebou chci chvilku pobít o samotě a poklápo si to starých čase. No jestli myslíš, že za ní musíš? Mál by som, že? Idem. Tak si běž, ale nebudeš tam dlouho bavit? Ne, ale už keď budem hore, tak se prezvečem k večeri. No kvůli mě se převlíkat nemusím. Ale prve, Elvíra, pozor! Já se vždy prezvíkám na večeri. A ty tu zatiaľ buď toto správaj sa slušne, pustí si gramofón, alebo zavolaj niekomu zo známy. Soustředit se pohledem na osobu, s kterou mluví. Jakési nelogičnosti v rozhovoru. Najednou vykřikl, co děláš v té koupelně? Potom když jsem psal recept, tak zvláštním přízvukem správaj se slušně. To je zvláštní. Ale to on dělá často, když píše nějakou novou knihu. Pravdu?
si myslím, že odpočinek a změna vzduchu by mu prospělo. Děkuji vám, pane doktore. Nedáte si trochu šery? O, ne, děkuji. My musíme jet. A naše Edith. Ho, zase pořád. Ano, a co je s Edith? O, Edith, ta je jenom trošku potlučená. Za pár dní bude v pořádku. Není to směšné, že oba váš manžel i vaše služebna spadly v jeden den? Pojďte raději, drahošku, zase moc mluvíš. Georgi, nashledanou paní Fondovinová. A já se tady zítra ráno zastavím podívat se na oba vaše pacienty. To bude moc hodný, pane doktore. Pán doktor, já jsem se chtěl opýtat, že já to zkusím, musím tu ruku nosit v tomto zariadení. Toto zariadení jsem vám dala proto, abyste co nejméně podíval na tou ruku. Ale já jsem chtěl vyznět večer do Folkstone. Měl být vámi, tak raději nejezdím. Je ale nepříjemné. Ale miláčku, mohl by si počkat s tím až do zítřka, ne? No jestli budu sedět doma další večer, tak se z toho zblázním. Nebyla jsem v kině 7 let. Bydle rada. Ale miláčku, buď rozumný. A? Nemám brašnu. Tu. Pane doktor! Pravá je ještě dobrá. Jdeme, Violeto, a je to něčím za vám. Ještě jednou nashledanou ve spolek. Dovidenia. Já bys mě ale dovedla dožrat, Elvira, jako by se s tím kinem nemohla počkat až do zítřka. A přestaň se chovat jako žabec, na toho stará. Čili zlato, čili. Ale mluvila jsem s Elvírou. Ale ona to děje. No na 100%. Musím s tebou mluvit, miláčku. No na zdará očo. No, Elvíra je nebezpečná, musím tě varovat. Elvíra? Já to je nebezpečná. Ano. A to může být taky jemný, něžný. A osamělý to je nebezpečný, prosím tě. No tak se. Přišla jsem s naprosto pevným záměrem. Jestli jsi to ještě nepochopil, tak si větší hlupak, než jsem si předtím myslela. Chcela má velmi vidět. Nezabudaj, že na mě je hotela. No právě, z toho právě vyplývá ten no. Chcete získat pro sebe navždycky? A to by to urobila? Zprovodí tě ze světa. Ty jsi se úplně zbláznila. Proč si myslíš, že Edith spadla z těch schodů? A co s tím má společné Edith? No, protože byly namazané golom a zjí přišla na to poté nehodě kuchařka. Rose, to jsi si vymyslela. Ale přísahám, že ne. A proč si myslíš, že jsi spadl? Té hrušky, když jsi jel tamhle s tím žebříkem, no? Protože byl na obou stranách naříznutý. Může se přesvědčit. A čo bych chcela zabíjet mě? Pochopil jsem, kdybych chcela zabít těba. Protože by to bylo její definitivní vítězství nade mnou. Ona by tě získala sama pro sebe tam v tom svém astrálním světě a já bych tady zůstala sama na suchu. No ale čo budeme robit, zlato? Ale tak. No hlavně ji nesmíme dát najevu, že ji podezíráme. Musíme se chovat jako by nic. A já okamžitě jedu za madame Arkady. Ona nám prostě musí pomoct, ať už je sebe uraženější. A jestli ona přitom musí být v tom svým praštěným transu, tak já jdu měl třeba do kopu. A Elvíře řekni, že jsem jela za pastorem, jo? No to je hroza. To teď neřeš. Hlavně si nesmíš prozradit. Ani mrknutím oka. Co řádila? Co říkala? Pýtala se, či si zase vyvázala. Tak můžeš si tomu říkat, jak chceš, Elvíro, ale já jsem se jenom snažila domluvit Charlesovi, aby nikam večer nejezdil, no pro jeho ruku by to nebylo dobré. A ty s tím kinem můžeš počkat, ať to si čeká, ne? No a tak já tedy papa. Žijdeš, zlato. Už jsi připravený? A na čo? No vzít mě do Folkstonu přece. Ano, ale najprv se napijem, víš? Co ty na to? Ty mě tam nechceš vzít. Ale chcem, len si myslím, že by bylo naozaj lepší. A takhle to bylo vždycky, já jsem něco navrhla a ty jsi se z toho začal vykrucovat. Já se nevykrucám. A keď se nebudeš správat slušně, tak te nevezme vůbec nikam. Charlesy,
Nebuď takový protivá. Vezmi mě tam hned. Hovorím ti, až si vypijem. Kvůli pár minutám se přece svědneš do rutině. Tak teda dobře. A i tak, auto tu nebude skoro jako za půl hodinu. Rousni, Myšla, za pastorou. Cože? Uklidni se, hovorím ti, že to bude co vidu. Zastav, ty ji musíš zastavit! To už nejde, zlato, počul jsem ji odcházet. O-o. Čo o Elvíra? Nic. Co nic? Ty mi klameš. Neklamu, proč bych klamala? Že ty si něco urobila, nic jedla. Ne, já jsem nic neudělala. Elvíra? Nedívej se tak na mě, Charlesi, já jsem nic neudělala, přísahám! To auto! Ne, Charlesi, ne! Rose mala pravdu, ty jsi ma chtěla zabít a urobila si něco s tím autom! O-o. Pověz mi, co jsi s ním urobila! O-o. Haló? Ano? Ano, při telefoně. Čuže? Tu pod mostom pri kopci? Můj Jaguar? Ano, budem tam čo nevidět. Elvíra? Až se stalo něco můjmu Jaguaru. To je ale prostě nech mě! Rose, nech mě! Ah.
navrhnúť ísť trošku na čerstvý vzduch, možno sa vám uľaví. A ja sa zatiaľ porozprávam so svojou ženou. Stojí vôbec za niečo? Ja teda dúfam, že áno. Myslíš, že bude vidieť, jak je dostat pryč? No to tiež dúfam, že áno. To je prúšvih. To je totální prúšvih. Kdyby jsi věděl, s jakými nadějemi jsem se do toho pouštěla. No od mě nemůžeš, moje drahá, očekávat veľa nadšenia, keď si pomyslím, že si ma chcela zavraždiť. Ale to znílo hlavně, takhle to nesmíš formulovat. Bývaly doby, kdy jsi se mnou chtěl být na věky. Jak pryč, prosím tě, navarila jsi si to sama. Já tě milovala, byla ta největší pitomost, kterou jsem kdy v životě udělala. Nikdy jsi za to nestál. Elvira? Tak toto už je skoro impertinencia. Trčela jsem tam na druhé straně a bez ustání jsem po tobě toužila. Ano, toužila! A milovala jsem tě, zatímco ty se smiliskoval s tou nespidatou ženskou z jižní Francie. Pak jsi vzal Rose. Odpustila jsem ti i to a snažila jsem se to pochopit. Protože jsem v koutku duše věřila, že mě miluješ víc. Kdyby zbýval umřel dřív, než si potkal Rose, mohlo být všechno na prostém pořádku. Na ženská tě absolutně zničila. Už ani tvoje knížky nejsou to, co bývávaly. To není vůbec pravda. Rose mi například při písaní vždy písala, co se teda o tebe rozhodně nikdy povedat nedalo. Ty se radši chodila po zábavkách a užívala si si šagán. No a proč jsem si neměla užít, když jsem umřela matička? Ale ty si vůbec nemusela zomrieť, kdyby si nebyla blbá a neběhala s Gusem Hendersonem po té jeho lodičke v decembri. Gus Henderson. Gus Henderson. To už tady dlouho nebyl. Gus byl velice přitažlivý, občaroval mě a byl přitažlivý. Co ti mám říct? A mě si tvrdila, že tě nepřitahoval. Přirozeně. Že ty jsi s ním něco mala. O tom bych se raději nerozšiřovala, když to víš. Odpověď. Mala, alebo nemala? Samozřejmě, že ne. Ale obchytkávat se od něho samozřejmě nechala, však. A co jsem měla dělat, jak jsem mu měla zabránit, když byl o tolik větší a silnější? Mě si přísahala. Přirozeně, protože ty jsi vyváděl kvůli každé prkotině a to jenom. Ježitnosti. No, jestli si s Gusem vyrazili na tu jeho pověstnou lodičku? To nebyla lodička, to byla bárka. To je jedno, kdyby to byla i Zeppelin, si s ním nemala co chodit. Zapomněl si, proč jsem s ním chodila, viď? Že si celý večer vybaloval ty svoje telecí oči na tu obstarožní kuchni s falešnýma perlama. Žena na úrovni Cynthie Šeritovej by sotva nosila falošné perly. Zejména, když na sobě prakticky nic jiného nebude. Elvira, no můžem teda skonštatovat jen jedno. Že těch 7 rokov na věčnosti nijako teda nezjemnilo tvoju rodinnou vulgárnost. To může říct jenom trouba. V této debatě odmětám pokračovat. Ale se ti to nikam nevědlo. To se říkal vždycky, když se byl v konci. Elvira, vieš čo, ja si teraz uvedomujem, že naše manželstvo bola od začiatku do konca jedna veľká fraška. A to som si mal uvedomiť skôr, než som odišiel do Belfastu. Jo, tam som si vyrazila na vřesovište s kapitánem Westlake. A mne si tvrdila, že si bola na feministickom sympóziu. A byla som na vřesovište. Na vrakovišti s kapitánom Westlakeom. S kapitánom Westlakeom. A s ním si samozřejmě těž něco mala, že? Ale bylo to velice diskrétní, on byl totiž u kavalerie. No, ještě dobře, že nemohu dělat stranectva, že? Bože, povedat teda len jedno. Dobré, že jsem se tě zbavil. Bohužel, nezbavil. Zbavil, protože ty jsi mrtvá, Rose je mrtvá, a já tento dom predám a odsťahujem sa niekam poriadne ďaleko. Pôjdem za tebou. Lenže ja sa odsťahujem veľmi, veľmi ďaleko. Napríklad na Madagaskar.
Vím, že cestování nebyla nikdy tvoje silná stránka. To se nedá nic dělat, musím za tebou, když už jsi tě přivolal. Hovorím ti, že jsem tě... Už jsem si tě neprivolal. Ale před večeří jste o mě hovořil. To je jedno, kdyby jsme hovorili aj o pátoričke, to by neznamenalo, že chcem, aby se tu zrazu zhmotnila a žila s nami. Když si uvědomím, co by se bylo bývalo stalo, kdyby se mi bylo bývalo podařilo dostat tě na onen svět, byla mi z toho mráz po zadek. Teraz už mám toho dost, Elvíra. Zmizni! Nepřeju si nic jiného! Zavolej tu bábu, ať si dám do práce. Čím skvěl tím lepší. Cítím divná hrou, že ty chyba. Ano, ano. Pozrite, madame Markáte, já jsem to s ňou všechno prebral a ona si... Naozaj želá iba jediné, vrátiť sa domov. Domov? Áno, alebo čo ja viem, odkiaľ ona prišla. A nemohla by ešte chvilku počkať, aby si to mohla náležite pripraviť, víte? Ne, rozhodne nie, musí ísť okamžite. Dobrá, udelám, čo je v mysle, ale nemohu nic zaručiť. Predtým ste spomínali nejakú formulku, či čo to je? Áno, áno, to je taková říkanka, víte? Přestalo se jí používat už v 17. století. Budu potřebovat, prosím, sůl a pepř. Ano, přinesím to z kuchyně. Ano, ano, výborně. A já se tím mezi tím zase převléknu do pracovního. Tak, vůbec se, Dušinko, nebojte, ať jste kde. Tak, a tu je to. Je to absolutně bezbolestné. Chcete trochu pomoct, madam? Vy byste byl tak laskav. Uvidíme to trošku. Děkuji. Tak, kdybyste takhle jste ten samý stolíček. Po pepři, posolit trošku. Můžete říct, že to bude stát za starou dobu. A ještě budeme potřebovat nějaká kvítka. Viděla jsem, že tu máte vázu tam. Já bych si nějaká... Pochodující květiny. Tak, to by mohlo stačit. Tak, v pořádku. A teď ještě potřebujeme hudbu. Za starých časů se používalo dud, anebo citery, ale my použijeme to samé, co minule. Tato to byla. Ano, tato. Já to tady připravím a ty zatím, pane Poldomíne, si sedí ke stolku a dejte na něj zase ruce dlaněmi dvou, jednou. To je ztráta času. Ticho. A nebo z toho pepře, prosím vás. To mě? Tak. Až spustím hudbu, zhasnu, možná upadnu lehce do tranzu, ale to se nevším. A teď, kdybyste, prosím vás, poprosil vaši ženu, kdyby si mohla lehnout tady na gauč, pokud tam tedy již neleží, že? Elvíra, lahni. Totální pitomost, asi se začnu sám. Musíte soustředit se. Vím. Dva údery ne. Je tam někdo?
Jsi to ty, Daphne. Promiň, že tě vyrušuju, ale paní Kornovínová se chce za každou cenu vrátit zpátky. No tak, Daphne, můžeš to pro nás udělat. Prosím. Daphne, slyšela jsi mě? Pane Kornovíně, držte to pořádně. Chce nám uniknout, držte to, prosím. Panové, taky preboha, co se to stalo? Tak konec si tu válí v tanzu a já utrčím dál. Pani komitutr, ježe, tutr. Tak, pravajte. Jestli se jednou dostanu zpátky, tak toho zatraceného spratka tu její Daphne zaškrtím. Adam. Ještě je tady. Ano. Adam. Něco se někde muselo pokazit. Prosím, já jsem to v tom trancu cítila. Prosím tě, řekni, ať už to jednou dělá pořádně. Můžeš mi říct, co tohle znamená? Řekla, že ne. A jste si tím jistý? Úplně.
takhle do mě... Trans? Já jsem vedle jachta jedle. Co se stalo? Sudbury, ten případ v Sudbury, jste o něm neslyšel? Ne, vlastně, co se stalo Sudbury? Ten mě proslavil. Co jsem počul, co se stalo? To bylo, jako by se na něma řekl absolutní trhá, dostával jsem dopisy z celého světa, až z Indie dokonce. No a co jste urobili? Odhmotnila jsem Lady Moravovou. Neodhmotnitelnou Lady Moravovou? Ano, která 17 let vězela v rodinné kapli. Ať si dej si odpověz. Bez zdi, židli, hlas se dnes. Přede mnou se pněj a čas. Ať si dej si odpověz. Nemám pustit ti gramofon? Ne, to už je úplně píročko. Já to cítím, je to tady kousek, je to tady s námi. Jestli to bude nějaký další ruch, tak se z toho zblázním a začnu. Když to bude někdo známý, tak to bude dost trapný. Ne, nezvonil, Edith. Utajené médium v domě. Nebo mě někdo volal, ze spaní jsem to slyšela. Pojďte sem, děvenko, pojďte sem. Koho tady vidíte? Vás, milost paní. A kdo ještě? Pána. A dál? No, milost paní. Jen se dobře podívejte. Všude kolem dokola, jen koukejte. Už někoho vidíte? Prosím, ne. Kde jsou teď? Ukra! Ona jich vidí. Já jsem nic neprovedla, nikoho jsem neviděla. Pojďte si posadit, děvenko, pojďte. Sadíte si, Jenny. Sadíte si. Já jsem nic neprovedla. Jestli za to všechno může ona, dá mi zítra vypověď. Možná už tady zítra nebudeš, drahá. Vidíš můj prst, Jirenko? Tak ho sleduj. Tik. A je v tom. Trancu! Vypl se na médii! Zrovna jako ten kráv sad. Víš, co jsi udělal? Víš, co máš teď dělat? Ano, prosím. Pane Kondo. Řekněte prosím svým ženám, ať si stoupnou za vás. Ano. No tak, počuli jste? Jak to takhle komanduje? Obávám se, že na to musím trvat. Řekněte mi, až tam budou. Jedna studuje. Vůbec ne. Cítím se tak jak divně. Už je tu aj druhá. Víš, co máš teď dělat, Edy? Ano, prosím. Tak se do toho pus. Já... Já si myslím, že to dobře fungovat. Charlesy, řekni, jak si ještě na chvilku počká, já ti musím něco říct. Ne, už je neskoro, na to jsi mala spomenout. Charlesy, ještě chvilečku. S tím kapitánem Westlakem jsem si vyrazila ještě několikrát. Byli jsme taky na dostizích, jak jsi byl v Nottinghamu, víš? A bylo to úžasné, fantastické. Charlesy, jestli si budeš myslet, že my tady nejsme, tak to se teda mýlíš, my tady budeme. Ty jsi se v této situaci choval prostě příšerně a já ti chci ještě říct, že... Tentokrát se to povedlo. Už můžete přestat zpívat, Edy. Naozaj jsou preč. Tentokrát to vyšlo. A teda čo s ňou, nemali by sme ju zobudiť? Vieš, nebylo, ale naspäť. Zbuďte sa. Prv, priznáš, kde to chcem? To je v poriadku, Edith, nič z toho nerobte. Ďakujem, teraz už si môžete ísť hlavnúť. Ale vždyť ja som byla v posteli.
Jak jsem se sem dostala? No to by som teraz neriešil, to by bylo zbytočné. Co? Jezusko, to pane! To byla ale noc. Tak to teda bola, madame. Ja neviem, ako si takéto služby účtujete, ale dúfam, že mi obratom pošlete účet. A co kdyby jsme šli na večeři někdy? Ale až se vrátíte, pane Korunovi. Dobře, tak já vás pozývám. To budete hodně. Ale až se vrátím odkiaľ. Dejte na moji radu, zbalte se a pryč. Vy si myslíte, že... Musí to být pro vás neblahý dům. Je hodně věcí mezi nebem a zemí. Dejte na moji radu, ale říkám vám, zbalte se a pryč. Tak teda dobré. Já se zbalím a preč. Děkuji. Přesně. Děkuji, madam, za vašu radu. Pane Korunine, bylo to úžasné, zajímavé. V životě se mi o ničem takovém ani nesmí. Úžasné jako pre toho, madam. Však ano. Mějte se krásně. Děkuji. Šťastnou cestu. A já si na cestu vezmu ještě chlebíček. Nudně. Kousa. Ten bol na zem. Na zem. Thank you.
starší.